Krásný dobrý den všem. Po botičkách a reproduktorech teď něco trošku méně praktického, i když ono to trošku zdání klame. Protože kosmonautika vnímáme tak nějak jako odtažitý obor, že to je nějaká ta sonda k Plutu a tamhle přistání na Marsu a průzkum nějaké neutronové hvězdy pomocí dalekohledu, kterému rozumí 3 lidé na světě. Tak kosmonautika je především business. Už to dávno není jenom to dobrodružství, to krásné vstyčování vlajek na měsíci a malé kroky pro člověka a velké skoky pro lidstvo, ale je to čistokrevný biznis. Každým rokem je do kosmických programů na celém světě napumpováno 280 miliard dolarů. Šílená částka. 280 miliard dolarů. Ale pozor, jenom čtvrtina z tohoto množství, jenom asi 70 miliard, jde z kapes státních organizací a firem. 3/4 do kosmonautiky, do kosmických letů pumpují soukromí investoři. Je tady někdo, kdo nepoužívá družicovou navigaci GPS? V jakékoliv podobě. Turistika, doprava, kdekoliv, ve všech možných aplikacích, na počítači, mapy, mapové podklady. Že to je obrovský biznis. Jenom v GPS navigacích, ano, americká armáda vytvořila ten základní systém, tu základní kostru, kterou pak využívá každý z nás a může každý využít pro svůj biznis. Ale jenom v těch aplikacích se točí asi 50 miliard dolarů ročně. Takže si uvědomíme, že opravdu to není jenom o tom krásném raketoplánu a krásné kosmické stanici, ale opravdu kosmonautika je podnikání a biznis jako každý jiný. Abyste si udělali představu, že to není opravdu něco naprosto vzdáleného, jo, to je NASA, to je Amerika, to je Rusko, to je Bajkonur. Komponenty evropské rakety Vega se vyrábí tady v Brně. Stejně tak součástky družicového komunikačního systému Iridium vznikají taky tady v Brně. Takže i tady v těchto oblastech máme v uvozovkách co dát a co nabídnout. No ale já jsem si dneska nachystal přednášku o takových trošku, řekněme, slepých uličkách, takových temnějších zákoutích kosmonautiky, o projektech, o kterých se třeba toho tolik neví, ale ze kterých si nějaké poučení můžeme vzít. Začnu v roce 1955. 2 roky předtím, než odstartoval do vesmíru první Sputnik, první družice světa. až 8 000 stupňů Celsia a proudí ven vysokou rychlostí. Pro představu, když startuje třeba raketoplán nebo kosmická raketa, tak ty trysky z nich proudí spaliny rychlostí 4 km za sekundu. Když to projde tou aktivní zónou reaktoru, tak ty spaliny mají rychlost 8 km za sekundu. To znamená, že jsou výrazně výkonnější, než když to palivo pouze spálíte. To je v podstatě papírův hrnec. Jenže takový trošku větší. Znovu, v roce 55 vývoj tohoto motoru začal. Když pak NASA dostala za úkol letět na Měsíc, tak veškeré komplexy v Kennedyho kosmickém středisku byly dimenzované na to, že se jednou začnou používat tyto atomové motory. Slavná budova montážní hala VAB byla o 20 metrů vyšší, než bylo potřeba pro nejvyšší raketu Saturn V, protože se počítalo do budoucna právě s instalací tohoto atomového motoru. Postavili se prototypy. Asi si dovedete představit, že když něco projde aktivní zónou atomového reaktoru, tak je to trošičku hodně pochopitelně radioaktivní. Bylo to tak, ale co pak to někdo v 50. letech řešil? V době pokusných atomových výbuchů na Zemi, v atmosféře, ve vesmíru. To samozřejmě nikoho nezajímalo, ten motor zapnuli třeba na půl hodiny v Nevadě. Nikoho to netrápilo. Tenkrát se nějaké vyhodnocování dopadu na životní prostředí prostě nedělalo. Bralo se to jako úžasná budoucí technologie. No, samozřejmě, že se testovalo a ono jim to občas i vybuchlo, ten motor. Někdy ho odpálili záměrně, když studovali nejhorší možný scénář, co by se stalo, kdyby to selhalo na startovací rampě, no a někdy jim to selhalo samo od sebe, že?
Pro vaši představu, ještě v roce 1971 NASA počítala s tím, že ten atomový reaktor vyzkouší ve vesmíru. Všichni věděli, že použít tuhleto technologii přímo tady na Zemi pro start rakety je trošku komplikované, protože byste měli zamořenou rampu, kosmodrom a tak dál, ale v těch horních stupních to ano. Takže se počítal se startem rakety Saturn 5, to byl ten obr, co nosil kosmonauty na Měsíc, z mysu Canaveral. První stupeň by byl klasický stupeň Saturn 5, druhý stupeň by byl jenom jakási hmotnostní rozměrová maketa a třetí by byl ten atomový motor. Letělo by to na suborbitální dráze do výšky asi 1,5 km a nějaké 2000 km od mysu Canaveral by se ten atomový reaktor utopil bezpečně v oceánu. Ještě v roce 1972, poté, co přistáli poslední američtí astronauti na Měsíci, tak Kongres Spojených států vývoj tohoto atomového motoru financoval, protože se počítalo s tím, že bude létat později na kosmických raketoplánech. Celkem byly hledány asi 2 miliardy dolarů, čili nezanedbatelnou částku. Když mluvíme o kosmických raketoplánech, tak nemůžeme nezmínit sovětský projekt Buran. To byla taky taková trošku slepá ulička kosmonautiky. Hned si řekneme proč a pak si na závěr řekneme i důsledky. On byl v podstatě jakoby z oka vypadl americkému stroji. Jak je to možné? Opravdu Sověti opisovali a proč? Sověti se báli amerického raketoplánu. Přesuňme se do roku 1972. Američané zahájí vývoj kosmického raketoplánu a Sovětům ta čísla nesedí. Do doby, než Američané přišli s kosmickým raketoplánem, tak Američané potřebovali vynést každý rok do vesmíru 100 tun nákladu. Raketoplán měl mít 60 startů po 30 tunách. 1800 tun. 100 1800. Ten rozdíl je obrovský. A dopravní kapacita z oběžné dráhy 15 tun krát 60, 900 tun z oběžné dráhy. Sovětům to nevycházelo. Říkali si, oni ti Američané mají něco za lubem. Oni chystali nějakou úplně novou kosmickou infrastrukturu a my můžeme zůstat mnoho let za nimi. A tak v roce 76 tehdejší ministr obrany Sovětského svazu Dmitrij Ustinov, byť Sověti vůbec nevěděli, proč Američané ten raketoplán dělají, nechápali jeho význam, tak přesně v duchu té studené války rozhodl, když to my Američané, my to budeme mít taky. Nesmíme zapomínat, že Američané jsou velmi pragmatičtí a chytří. Pokud investují ohromné částky do takového projektu, zřejmě vidí scénáře, které jsou našim očím neviditelné. Sovětský svaz proto musí vyvinout podobnou technologii, aby nebyl překvapený v budoucnosti. Tohle bylo zdůvodnění, proč jsem viděl Buran. Hledal se stroj s podobnými parametry. To původní zadání nebylo okopírujte Američany, ale bylo okopírujte ty technické parametry. Sověti chtěli dát mnohem jednodušší stroj, který by neměl křídla, který by přistával do stepy na lyži. Jenže narazili na problémy. On je taková 70-kilová věc, která přistane do stepy, jaký z té stepy dostanete? Vrtulníky, ale ne jedním. Počítalo se, že to zvednou 4 vrtulníky za raz. Kdo vystudoval aspoň fyziku na základní škole, si dovede představit, že něco pro mě je prakticky nemožné. Zkoušeli to pouze se 2 vrtulníky a ten náklad museli pravidelně odhazovat, protože se to prostě nedalo vůbec uřídit, ukočírovat. No a tak přes všechny peripetie, a to když se na samostatnou přednášku, knihu, možná celou knihovnu, nakonec dovedli k vítěznému letu ten svůj kosmoplán Buran 15. listopadu roku 1988. To byl první a zároveň jeho poslední let. Všechny mise, které pro něho plánovali, zjistili, že jsou schopni levněji, jednodušeji, rychleji, bezpečněji, spolehlivěji udělat s technikou, kterou mají. Takže po několika letech byl Buran zrušený, zavřený do hangáru, co mělo nějakou hodnotu, zavřený do obrovského hangáru na Bajkonuru. Hotové nosné rakety, hotové motory, hotových několik dalších prototypů raketoplánu, s tím, že tam to čekalo na příhodnější časy. Příhodnější časy nepřišly, naopak. Tím, že se zanedbala údržba toho hangáru, tak v roce 2000 se propadla jeho střecha a všechno, co bylo vevnitř, rozdrtilo. To, co nechali stát venku, protože si do hangáru nevešlo, takové ty druhořadé a třetiřadé kusy, tak ty zůstaly zachovány. V 90. letech byla spousta dalších takových zajímavých projektů kosmických raket, které se nikdy nedočkaly realizace.
Vezměme si, rok zhruba ten 92, nástup dvou technologií, které dnes považujeme za naprosto samozřejmost. Mobilní telefony a internet. Nikdo si tenkrát nedokázal představit infrastrukturu, kterou máme dnes. A tak se počítalo s tím, že všechny tyhle technologie budou využívat družice na nízkých oběžných drahách. Ale samozřejmě velké množství družic. Firma Iridium počítala s tím, že vypustí do vesmíru 770 družic. Microsoft šel ještě dál, počítal s více než 1000 družic na nízkých drahách. A takových firm bylo asi 6 nebo 8. Najednou bylo evidentní, že je tady obrovská poptávka po nosné kapacitě, která neexistovala. A na trh vtrhlo několik soukromých firm, které se pokusily vyvinout zajímavé nové nosné rakety. Jednou z nich byla i firma Rotary Rocket, která vymyslela takovouto kuželovitou raketu, která by vlastně startovala a přistávala, ale pozor, nejenom s pomocí raketových motorů, ale podobně jako helikoptéra měla být vlastně rotor. Měla ušetřit spoustu paliva při startu a při přistání právě pomocí tohoto rotoru. Firma Rotary Rocket shromáždila kapitál ve výši 35 milionů dolarů. Dokonce uskutečnila několik zkušených letů s touto raketou, no ale pak se z ní stal pouze muzeální exemplář, protože prostě raketa neměla úspěch, došly peníze, investoři se odklonili. Ve stejné době přišla firma Kissler. Firma, která taky plánovala takovou sérii prapodivných raket, které by startovaly z plošiny, z létající plošiny, přistávaly zpátky, ale dřív, než ten vývoj pořádně rozjeli, tak zjistili, že na tom se objevilo něco, co tady dřív nebylo. Levné a kvalitní ruské raketové motory. Asi si každý z nás dovede představit, že v 70. a 80. letech bylo naprosto nepředstavitelné, že by Američané nakupovali raketové motory v Rusku. Najednou spadla ta železná opora a Rusové začali nabízet. Měli sklady plné motorů. Zůstaly jim třeba zhruba 100 motorů z projektu N1. Tohle je projekt sovětské lunární rakety. Rakety, která měla nosit kosmonauty na Měsíc. 4 starty v letech 69 až 72, 4 havárie. Potom byl projekt otudlaný a co zbylo, šlo do hangáru. Protože ten hangár nespadl, tak zhruba 100 motorů z téhle rakety zůstalo zachováno. Firma Kissler si je koupila a začala vyvíjet raketu, jejíž oba dva stupně měly být vícenásobně použitelné. Tady vidíte přistání toho stupně. Firmě Kissler se podařilo získat asi, přesná čísla nejsou známá, ale zhruba 450 až 750 milionů dolarů investic, než zkrachovala a ukončila svoji činnost. Další projekt DCX Delta Clipper, opět taková kuželovitá jednostupňová raketa, napumpovala se do ní přes 50 milionů dolarů. Tady vidíme při přestartování přípravě a záletu zase měla to být raketa, která by dosahla oběžné dráhy, vrátila se, vynášela by ty malé družice v rámci těch jednotlivých telekomunikačních a mobilních a internetových sestav. Nakonec ta raketa skončila trošičku neslavně. V červenci roku 1996, kdy při jednom zkušebním letu došlo na její palubě k explozi. Ta exploze poškodila hydrauliku, když ta raketa přistávala. Přes tu explozi ona fungovala dál. Přistávala, tak se jedna z těch podvozkových nožiček nevysunula a ta raketa, když dosedla, tak vlastně je to, jako kdybyste u židle uřízli jednu nohu, tak se převrátila a zhořela. Další peníze na další vývoj se už bohužel nenašly. V roce 1997 americký miliardář Andrew Beal zjistil, že má zbytečných mnoho set milionů dolarů. A protože ten pán měl a má do dneška banku Beal Bank, která sídlí v Dallasu a která ročně vydělává asi 100 milionů dolarů, tak se rozhodl, že veškerý zisk tady z této banky investuje do vývoje velké hloupé rakety. To je zvláštní nosič, o kterém se v historii kosmonautiky strašně dlouho hovoří, ale zatím nikdo ho nerealizoval. Přesně, jak tady bylo v té předchozí přednášce, tady pan kolega hovořil o tom, obrovské tuny oceli a krásné švýcarské hodinky. To je ten rozdíl. Vy můžete jít dvěma cestami. Tahle ta raketa, to byla ta hromada oceli. Všichni se soustředí na to, aby měly rakety co nejtenčí nádrže, aby měly co nejspolehlivější motory, odlehčené konstrukce, špičkové materiály, perfektní avioniku. Tahle raketa měla být dvojnásobně těžší než všechny ostatní, měla mít strašně jednoduchý motor, strašně jednoduchý řídící systém, a tak to měla létat poměrně levně na oběžnou dráhu.
Pan Beale do ní investoval několik set milionů dolarů, odhaduje se 250 až 300 milionů dolarů. Dokázal vyvinout nejsilnější kapalinový motor ve Spojených státech, nebo druhý nejsilnější po motoru F1 rakety Saturn, která vozila kosmonauty na Měsíc. Ten motor otestoval, pak ho to nějak ze dne na den v roce 2000 přestalo bavit a tu velkou hloupou raketu přestal vyvíjet. No a k čemu tady tohleto všechno bylo? Teď bych mohl mluvit jak Jára Zimmermann, že? Nebo Jára Zimmermann byl ten pravý průkopník těch slepých uliček a v kosmonautice těch slepých projektů nejde strašně moc, ale když se podíváme tady na ten jenom výběr, malý reprezentativní výběr několika programů z historie kosmonautiky, tak zjistíme, že vlastně byly všechny strašně užitečné. Atomový motor. Pro něho tenkrát bylo potřeba vyrobit turbočerpadlo. Turbočerpadlo je srdce motoru. Všechno ostatní vždycky nějak upiklíkujete, ale vy potřebujete dostávat do toho motoru při co největším tlaku dostatečné množství pohonné látky. A ono to vůbec to není jednoduché. Když zvýšíte tlak, zvýšíte tu rychlost čerpání, tak se vám tam v tom motoru tvoří bublinky, kavitace, ten motor se rozpadá, ničí se. Vyrobit to turbočerpadlo je strašně těžké. Turbočerpadlo, které bylo vyrobeno pro atomový motor, tak nakonec se začalo používat na raketách Saturn 5. Později u hlavních motorů raketoplánu a dnes se s ním počítá pro budoucí americkou superraketu SLS. Hovořili jsme tady o Buranu slepé uličce. Pro něho byly vyrobené zase různé typy motorů, ale pozastavme se tady nad těmi pomocnými motory RD-180. Tyhle ty motory patří do dneška k absolutní špičce. Jasně, raketa energie letěla jenom dvakrát, stojí jenom jednou s Buranem, ale ty motory se staly jejím úžasným dědictvím. Tehdy sovětské konstruktéry nesmírně potrápili. Nedosahovali očekávaných výkonů, vybuchovali jim na testovacích stavech. Však taky při vývoji postavili přátelé 148 prototypů. 148 prototypů raketových motorů, které jsou velké jak dvoupatrový dům. A dnes se prodávají bratrů za 20 milionů dolarů kus. 148 prototypů. Tady tyhle ty motory se staly pak základem dalších motorů, které pohání nejnovější ruskou raketu Angara. Tohle je raketa, která má za sebou jeden jediný start. A tahle raketa se má stát základem ruské kosmonautiky na příštích 20 až 30 let. A pozor, ty motory z energie a z Buranu od roku 2002 slouží jako pohonná jednotka u amerických raket Atlas. Rakety Atlas vynáší hlavní americké špionážní družice, vynesly sondy k Plutu, robota Curiosity na Mars, v podstatě cokoliv v Americe, co má nějaký význam, letělo v posledních 10-15 letech na Atlasu. Uvědomte si tu naprostou absurditu. Raketa Atlas byla původně vyvinuta jako nosič atomových bomb na Rusko a dnes ji pohání ruské motory. Co se týká rakety Roton, z ní technologicky nám toho příliš mnoho nezbylo, ale firma Roton tehdy najala spoustu kvalitních pilotů, těm byla kvalitní výcvik. A celé tady téhleté party pilotů podal ruku Richard Branson se svým projektem turistického kluzáku Spaceship One a Spaceship Two. Takže celá ta parta, co se naučila letat na Rotonu, tak dnes létá a bude létat na těch Bransonových kosmických kluzácích pro turisty. Čili pokud byste si koupili letenku na tomto zařízení za na trhu $250 000, tak máte šanci, že vás sveze nějaký pilot z Rotonu. Kistler, zase slepá ulička, ale dostali do Spojených států ty desítky kvalitních sovětských raketových motorů. A ty se staly pak srdcem rakety Antares, která začala vozit jako jedna z komerčních firm zásoby na Mezinárodní kosmickou stanici. Takže zase to něčemu jako bylo dobré. DCX, projekt, ten, který se převrátil s tou jednou nožičkou, kompletní firmu, dokumentaci a lidi. Najal jiný miliardář, internetový podnikatel Jeff Bezos Amazon. Tenhle ten pán v roce 2000 založil firmu Blue Origin
A tahle ta firma vlastně žila 16 let v naprostém ústraní. Až v loňském roce začala předvádět, co těch 16 let dělala. Raketu, která je schopna dosáhnout výšky více než 100 km a zase se vrátí pomocí svého motoru zpátky na Zemi. Tento týden, tuším v sobotu, absolvoval svůj třetí, nebo minulý týden vlastně, svůj třetí let na práh vesmíru nad 100 km během 3 měsíců. Vyrábí se dalších 6 raket, chystá se mnohem větší raketa, chystá se pilotovaná let pro posádku, takže tady ten projekt taky má jakési mnohem lepší a zdařilější vyústění. No a velká hloupá raketa pana Bíla? Ano, velká hloupá raketa nevznikla, ale těch 250 až 300 milionů dolarů nadspal do různé infrastruktury. Začal stavět kosmodrom, postavil montážní haly a především postavil špičkové testovací středisko McGregor v americkém Texasu, které si pak poté, co jeho firma zkrachovala, za hubičku koupila firma SpaceX. A firma SpaceX tady teď testuje všechny své kosmické rakety předtím, než je vypouští do vesmíru. Takže na závěr takové klišé mi dovolte v kosmonautice, ale stejně tak v podnikání nebo i v reálném životě se ukazuje, že ty slepé uličky nám naopak velmi často mohou ukázat cestu a dokonce i otevřít oči. Děkuji za pozornost.